Cukráři teď zažívají asi nejnáročnější období roku. Pečou totiž vánoční cukroví. Největší zájem je mezi zákazníky o klasiku, hlinecké rohlíčky. Naopak pokusy upéct cukrovinky ze zdravých potravin se prý nesetkaly s velkým nadšením. Na pardubické potravinářské škole počítají cukroví na metráky. Tyhle výtvory umí už studenti prvních ročníků. Za hodinu vykrajím tak 5 plechů. Neměli bychom, ale někdy, když nám to paní mistrová dovolí, tak ochutnáme. A tohle je jejich vlajková loď. Kakaové těsto, uvnitř kokosová náplň, navrch bílá čokoláda posypaná barevným kokosem. Je to dobrý. Inspirace pro nové druhy cukroví se přihledá už v létě. Knihy, časopisy, internet a pak zkoušíme. A tohle je trojka nejžádanějšího cukroví. Nejvíc slyší plus slepovaný hlinecký, určitě vanilkový rohlíčky a určitě slepovaný třeba třený tyčky. Šikovné ruce vykrájí z těsta takových sladkostí stovky. Hlavně to nespal, 10 až 12 minut stačí. Školácká chyba, kdo troubu nekontroluje, není pozorný, lelkuje nebo je myšlenkami jinde, ten bude pečení opakovat. Ježišmarja. 30 minut v troubě a hlinecké cukroví je obzvláště vypečené. Znova. Máte si? Hlasovat o tom, které cukroví je podle vás nejlepší, můžete v anketě na webu TN.cz, kde také najdete několik skvělých receptů. Vanilkové rohličky. Linecky. Marmeládou. Medové koule. Makronky. Já mám ráda ořechy. Brambory marcipánovy. Ve škole už jednou zkoušeli upéct i zdravé cukroví plné semínek. Chtěli jsme nahradit prostě cukr jako takový a možná nějaké tuky. Bohužel to nemělo moc velký úspěch, takže jsme se vrátili k té klasice z máslových výrobků. A právě i kvůli máslu a drahým energiím museli cukráři cenu navýšit. Kilo cukroví jsme prodávali v loni asi za 480 korun. Dneska prodáváme za 580 korun. Tomu, kdo cukroví pořídí s předstihem, hrozí, že ho půjde koupit do Vánoc ještě jednou. Přesně tohle se mi stalo loni, a to už koncem listopadu. Petr Brzek, Televize Nova Pardubice.